Możesz. Nevím, nemusíš tam. Nesvítí ta druhá děvka? Svíti. Ale. Ta to nesvítila. Ne to určitě. No. Nevidíš, co to robí? No co to robí? To by to známko je, ne? Na paní nestáva. To bez toho vystřelí. No, víš to. To strašně slabé zdroje. No. Potom napojit. No. A už nic? Ukáž, mohol by začať skúšať, jak dělo. Ale pojde ešte. Pojde ešte viac. Za chvíľku sa rozsyčí. Daj to dole. Poď. No, dojde dole. Teraz čamuje. Jak ho trvá? Ty vole, ty koňo. To mi tak na peti. Ale smrdí, jak kor. Kúkaj, jak to one. Takto. Ide tam dým? Kúkaj, jak to vidět v parádě. Hen, ale už to ide. Hen na to. Ty koko, jak to ty? Daj tam ještě jednu. To je neslolý. Na vojne nemali. Od toho, povedal, že stačí. Konec. Vygasuje dýmu. Kokos, aký megač.